Výborně, duet pro dnešní večer bude opět ta krásná kombinace. Kombinace mezi hereckým umem a improvizačním umem. Kombinace mezi krásou a chytrostí. Kombinace mezi... To bude náhodné samozřejmě. Někteří jsou i krásní, i chytří, a někteří ani jedno, jak jsem právě ukázal. Malvino, jakou hru jsi vylosovala? Média. Média? Fando, vylosuj žánr. To je ta s těma hadama ve vlase? Meduza. Meduza. Ano, Fanda je ten krásný. Děkuju. Jaký žánr, ano, krása, jaký žánr budeme mít pro média? Španělská telenovela. Vy nyní budete první. Malvino, mimochodem jenom ty seš tady ta, která má vědět, o čem je média. To naštěstí jsem si vylosovala dobře. Výborně. Výjimečně. A Fanda je ten, co obstará tu španělskou telenovelu. A samozřejmě nejde společně. Pohodě. Počkat, takže já nehraju tu telenovelu. Ale hraješ. Ale dámy a pánové, tohle je velmi náročný večer. Pojďte se podívat, jak se Malvína a Fanda zhostí médii jako Španě... Malvína už se vžívá do ruštějí. A ten Stanislavský, ano, se vžívá do své životní role. Je to trochu znervozňuje. Jdeme na to. Ne, Médio, to nemůžeš. Ano, udělám to. Zabiju ty naše děti. Vy jsme je tak milovali. Ne. Zabiju je hned, protože ty už si mě nevážíš. To není začal pravda. Začal jsi s Armandou. S Armandou? Která přijela do odpěky. A s Armandou já bych nikdy. Ale já ti přísahám, že dokud budu já živá, naše děti tady nebudou. Dobře, v tom případě, Médio, mám na výběr pouze dvě možnosti. Buď zabiju tebe a zachráním naše děti, nebo zabiju sebe a zachráním mě, abych viděl, jak zabiju naše děti. Zabij sebe, protože mé plastické operace stály tolik. Tolik! Ano, sám jsem je platil. Dobře, Médio, ukončím tento trapný rozhovor. A já začnu nový život po boku Diega. Diega! Boha! Myslíš Dia? Poslyš, Médio. Pro mě je Diego jak Bůh. Nemohli bychom zabít naše děti spolu? Nemohli! Nemohli! Takže mezi náma je konec? Ano! Ne!